Nazdar lidi, já vás pokud u dalšího videa ze hry Half-Life 2. Minule jsme si našli tady tohle co překrásný a super vznášenlo, který upřímně strašně miluju. Ale ty lokace s ním jsou docela dost dlouhý, já myslím, že to je takový další, už mě to potom ani nebavilo, jak jsem to hrál s tím vznášenlem, takže se už vydáme na cestu. Pojedeme tu doma, samozřejmě musíme mít vznášenlo, protože cesta tady těmahle vodama by byla velice nebezpečná pro naše zdraví, jelikož tahle ta radioaktivní voda, nebo já nevím, jestli to je radioaktivní, možná že je radioaktivní, možná že ne, ale moc rád bych věděl, jestli mi to neřve, doufám, že ne. Tady asi nic nebude, můžeme se podívat tady, to asi je zavřený, já takže chci najít nějakou další lambdu, ale to se mě asi nepovede. Dobře, jo, to je nějaký další barel, který nám zavazí v cestě, ale to naštěstí naše znášedlo všechno odhrne z cesty. Zde je jasný, jakési stavidlo, které musíme zvednout, aby jsme se dostali dále. To nebude snad problém, ale ježiš, ta ovladatelnost tohohle vznášedla byla vždycky strašná. Ale jakmile jste na super povrchu, vy to teď jsem o tom mluvil, jo. Dobrá, tak vznášedlo necháme dole a pojďme se podívat nahoru. To nemůžeme zvednout, dobře, to nevadí. Ale toto, tady tu zabranu, já jsem slyšel tohohle podělanýho letkreba. Jo, ty malej zmetku. On si myslel, že mě tady vyléká, jo, jak jsou tady ty. Nebo že takový surprise, to, že na mě tady vybafne. Spoza těch krabic, já vím, že v těch krabicích není, ale když už jsem rozmátil jednu, tak můžu rozmátit všechny, takže ho taky, proč ne. Jo, já to nemusím jenom kliknout jednou, já to musím celou dobu držet, zatraceně. Dobrá, vyvezeme to až nahoru. A půjdeme si zpět do našeho super páčidla, já mám podat potřebu říkat páčidlo. Dobrá, to snad nějak přežiju i bez toho, aniž bych to musel říkat pořád. Doufejme. O, já jsem našel náboje. Našel jsem náboje. A tady tyhle se chci taky. Tohle to asi nebude lambda, ale i tak každé náboje se hodí. Dobrá, to tu nějak vyberu. Ježiš, plno krabicí já šutuje. Vím, že nějakou dobu teď budeme mluvit, možná. Ne, týden určitě ne, to. Nebo týden, ne, ve středu naposledy vyšlo video. Jo, to si pamatuju. Ale i tak, jo, je to 6 dní. Ale prostě jsem neměl do teďka nějak možnost, ano, ale já bych to řekl. V podstatě dobrý čas pro natáčení, ano. Nehodilo se mi to nikdy tak dobře. Ale, tady někde je lambda, já to vím, jo, tady je lambda. Takže tu si vyskočíme, ale já jsem se tady právě, že možná, že jste si všimli, že už se tu porozlížím další dobu. A bylo to právě kvůli tomu, že jsem tu kdysi našel lambdu a ona tu váže byla. Dobře si to pamatuju, má hlava. Ještě něco si zapamatovala. To prorazíme a počkat, ne, já tam nechci ještě. Vidíte to zmetka tam vzadu? Aha, tam je G-Man! To jste mohli vidět v televizi. A předtím, a tam je lambda, super. Jo, tady říkala ta ženská, že se máme dostat. Jo, a hele, já už jdu pryč. Vidíte, prostě ty vesku říkám a nalinu zaleze a nebude tam, jak tam přijdeme. Nebude. No, to je ale jedno, já jsem spíš chtěl říct, že G-Man je v podstatě jedna z hlavních postav, pro kterou my momentálně pracujeme. No, zas tak dobrý zaměstnavatel to není, že jo, Gordone. Gordon si ví svoje, ježišta, já jsem nevěděl, že ta loďka se tu dá rozmlátit, to je tak epický. Ale, budeme pokračovat nahoru, tam budou nějaké potíže, jestli si to ještě dobře pamatuju. Ale bohužel mám granát, že bych ho tam hodil. A teď mi nebudu plýtvat, tady jakási osídlení tady je. Jo, jasný, dva zombíči. Jáši! Oh, no. Já jsem zapomněl, že oni umí házet barely. Dobrá, prostřelíme jim hled krema na hlavičce. 5 ran, jo. No dobře, tak s tebou si to vyřídím ručně. Tak, no, ty po mě budeš chtít hodit tam barel, že jo, jak jinak, ty. Sviňáku jeden. Dobrá. Tak, v podstatě je strašně lehký pozabíjet tyhle ty zombijáše, protože všechno, co na ně stačí použít, je páčidlo. V takovém stylu, že prostě párkrát zmáčíte do hlavy a potom do něho nejdete. Jasný, už víme, proč tady byli zombíci, protože tady přistála raketa z headcrabby.
Ve stanice 12 neslyší, je mrtvá. Ale takže typu, že tady budou ještě nějaké další potíže v podobě headcrabů, jak jinak, a my to potřebujeme typu sundat dolů. No prostě jsou tam zásoby, tak zásoby. My jsme se potřebovali dostat tady na stanici, protože... A, já mám nějaké zádrhy, jo. A, tak a dost. A, protože čekali, že tu budou ještě nějaký lidé. Je tam headcrab? Pane, není tam headcrab, ok, takže si můžeme páčidlo, kdyby na nás něco spadlo ze střechy. Což doufám, že nespadne. Ale headcrabové jsou takovéhle zvině. Kdybych to řekl hodně hnusně. Dobrá. Nemám ve zvyku mluvit na videích takto. Ale o těchto malých, já jsem to říkal. Pane bože, ale o těchto malých zmetků se ani nic jiného říct nedá. Jo, jak jsem říkal, co máme udělat, jo, dát pryč tenhle. Ale až já mám nějaký zádrhel, jo. No, krásně naskriptovaná část. A spadli dolů. Proletěl vrtulník, když jak jsem zhodil tyhle zpět. Ale vážně, nějak dropu FPS, to se stává. Co se stalo na Half-Life, jo. Bioshock mi jde krásně. Half-Life mi tady se zadrhává, jo. Tak dost. Tak. Našli jsme lambdu. Co by se myslím, že ani zadrhává. Zasekávat nemuseli, myslím ani. Ale možná, že jo. Fakt nevím, říkal mi prostě, že mám najít červenou stanici. Nebo červený barák. Tak jsem ho našel. A zastavil jsem se tam samozřejmě. Že? Já vždycky poslouchám, že jo. A jo, to je až vtipný. Tak je to smutný. No, to není smutný, to je... Pro mě je to prostě tak, no, samozřejmě, že já poslouchám vždycky, že jo. Jo, jde ta značka urazit, jo. Ale vážně ty zádrhely mě to trošičku štvou. Nevím, co se děje, takže by to zapnu natáčení. Doufejme, že už se to uklidnilo. Protože jestli ne... No, samozřejmě, že ne. Jošoš. Tak a klid. Jo, tam je, dívejte se, týpek tam je. Ten nám za chviličku zhodí zásoby. Cože mám do tušení další lambda, doufejme, že to je další lambda. Takže ta by byla hodně primitivní. Chlape, hazuj. Tak, doufejme, že to jsou to zásoby? Nejsou to zásoby. Ale no tak, protože tady jsou právě že nakreslené zásoby, to si pamatuju. Ale nikdy jsem je nenašel. Tyhle si jsem nikdy nenašel totiž a my musíme teďkom... Je to opět takovýhle zdržení trošičku v postupu, aby jsme jenom prostě nejeli po té hlavní linii té hry. Ale aby jsme si trošičku odbočili a vystoupili z toho znášedla. Tady nejsou žádné zásoby, dobrá tady. Tak musí být tady. Protože já fakt nevím, kde by tady mohlo být, jo, já jsem je tady nikdy našel. Pojď. Tak. Tenhle jsme tady, dobrá, a je tu ještě další. Ne. Dobrá, jedna rána mu chýbila. Tak. Jo, mimo totálně musíme udělat to, že se... My v podstatě můžeme tuhle celou trasu pěšky. Ale k čemu by nám to bylo, když můžeme jet vznášedlem, že jo? Protože by to bylo moc obtížný, bych řekl. Na můj vkus bychom to museli jít pěšky. No, my momentálně ale musíme skočit do vody. Což mi se nikdy nelíbilo skákání do vody, to jsem říkal v minulých dílech, že jo, takový ty pažravý ryby, co byly v Half-Life jedničce. Ale jo, já vím co, tyhle si barely vlastně nahoru, takže my musíme, jediný co musíme udělat, tak je naskládat do tady tohohle. Klece jo, do tyhle si klece, jo, to. Aby to vylezlo nahoru, že jo, tady další krásná ukázka fyziky, jo. Ah jo, jak já miluju tu hru. Tady, že by byly nějaký zásoby, ne. Nebo... Ne, to jsou pouze barely, jo. Nevím, kurva, kde by mohly být zásoby, protože sice tu znázorněný jsou, ale... Ale, jo, jsou tu štíty, to je krásný, nic jsem nevzal. Nahoru jít nemůžu. No, nevím, tady ty asi se právě nikdo nenašel a viděl jsem, že hodně, dost lidí má problémy na... nacházením této lambdy. No, rozhodně já se s tím ale nezdržovat nebudu, když tak si to tady někdy nalouduju a někdy si najdu sám. Nebudu se s tím zdržovat, že jo, to by bylo moc zdržování. Jožiš, a ty záseky jsou vážně nepříjemný, jo. Fakt nevím, to je něco jak jednou dobu mi hryzal Bioshock, jo.
Je. Ale předchozí díl jsem měl v pohodě, jako... Nevím. Prostě občas mi budeme požívat, no. No co? Asi. Prostě každý nemá dobrý den, vždycky. No, rozhodně. A tady si vystoupíme z páčidla. Opět si vystoupíme z páčidla, ale ne, já je posrážím takhle. A nebo tak, no, já je posrážím, na co bych měl vystupovat. Ty jsme tu. Dobře, já tebe už si sundám ručně. Tebe už si sundám ručně. Vystup, Gordne! Vystup, Gordne, vystup. Já jsem myslel, že můžu vystoupit i za jízdy a ono nemůžu, no dobrá. Dobrá tedy. Tak, s kombajnama bych neměl slidování nikdy. Nikdy a nikdy. Tady je opět Lambda, takže proto si zajdeme. Oh, tam je Bren. Provlikává tam Bren. Jo. Divnej Bren, dobrá. Tady je krásně tady položený barel, aby jsme si po něm mohli vyskočit. Ah jo. Ježiš, tu je voda, jo, já vím, co to je. Tak v tomhle se mám leknout původně, ano. Ale já už se asi doufám, že neleknu. Jo, je tady mrtvola, dobrá. Mě by jenom zajímalo, jak to drží do háje, ta voda tam. Leda, že by to byla... Leda, že by to bylo prohloubený, ta... tunel tady. A jo, to bude prohloubený, jo, jde to do země. A samozřejmě zásoby, nějaká jeskyně tady. A... Ne, je to naskriptovaný, nemůžu to nějak obejít. On už byl tady, já jsem čekal, že bude někde tam, a on byl až tady. On byl teda už tady, tak jsem to chtěl říct. Ty brďo. Tak jsem se stejně lekl, našel jsem další Lambdu, což je strašně super. A můžeme si vzít sebou lepku. Vezmeme si sebou lepku. A jo, by mě zajímalo, jak tenhle týpek tu byl dlouho zakempenej, jo. Protože typu už hodně dlouho, jestli čekal na někoho, jako jsem já, až si najde svůj Lambdu, tak... Tak to tu bylo hodně dlouho, tak to tu bylo hodně dlouho. Ježiš, proč jsem si nechal to znášet tak daleko? Je. Yeah. Teoreticky nemohl bych se dostat nahoru? Ne, to asi ne, co? Ne. Položíme si naši kamarádku lepku. Jo, to bude krásný. V tomto díle budeme mít lepku, co jsme měli minule. O, nepamatuju se. O ne, lepka tam spadla. Dobře. Budeme se muset dobejít bez lepky, ale spíš jsem chtěl, v minulém díle jsme měli televizi, jo, a co jsme měli, myslím, že v předminulém. A v předminulém díle jsme měli. Ne, já jsem se sekl, hoši. Jsem se sekl, to je od vás strašně zlý a neférový. On má brokovnici ten typek. Ne, brokovnici vlastně poprvé dostaneme až v... V Ravenholmu, ano. Takže teďko mnohem brokovnici mi nemůže, protože bych měl dropa a... Jo, toto, já skokánky miluju. Oh, ops. Tak, jo, já jsem mohl jít nahoru. A jo, tam je určitě nějaké výbušné barely, to byla past. Tak, tenhle týpek to nebude mít nic moc pěkný, protože jim podrazím samozřejmě nohy od toho, na čem stáli. Takže pro mě jedině dobrá. A tady, jo, tady už jsou vlastně na těch stropech, jsou zavěšení barniklové, což pro mě jakožto jezdce, já jsem chtěl říct na nějakém koni, ale ono, já jsem jezdec zlá. Super scooter, to je scooter, to je... mě to zranilo, a tak dost. Vidíte, krásně zranění, jak střelí do vody. Ne, já jsem jezdec na znášedlu, ano. Takový to nepopsatelně superový pípnutí, když... Já jsem myslel, že tam někdo je nahoře, ono, vidíte, máme zavřený brány, nemůžeme nic udělat. Nemůžeme se tam dostat. Takový nepopsatelně super pocit, když slyšíte to pípání těch podělaných bastardů. Mám nějaká elektrárna, ok. To pípání, tyjo, to je tak. Nezaplacení lidi. Jo. Tady už jakási. Tady tyhle si panely kombajnické, ty mě vždycky zarážili. A to chtěl vždycky mě to vládat. Bohužel jsem. Nyní už máme potřebu. Ano, tady. Brené. Tady mluví přímo o mě, takže jestli si chcete číst. Krásně o mě, tak čtěte. Tak, jdeme dále a... Tady někdo evidentně rád cvičí a mučí, jo. Je mi to jasný. Tady. Tady nikdo není, ok, tam jsou jenom nějaké si zásoby. A ty si vezmeme hned, tak vyřídíme tyhle ty typky. Oni mě čekali, typu. Určitě mě čekali. Ne, tam jsou kamery tam jsou.
Nevím, jestli tady kamery něco dělají, ale... Jo, kamery něco dělají, no ale... Oni nejdou zničit. Dobrá, kamery nejdou zničit. Kamery nejdou zničit. Tohle není BioShock jednička. OK. Takže, vezmeme si tady štíty. Tady by mohlo něco být, nějaký cucátko, co? O, tenhle. Já přes tu stěnu slyším ty podělaný menheky, ale no tak, prosím lidi, nedělejte mi to. Ještě horší, než to mám. O, tady jsou. O, to jsou moji lidi tady tohle, co to. A stejně už mi tady nemůžu nic udělat, protože ty menheky se pustili všechny typu. O, ne! O, OK, já jsem myslel, že aspoň ten Gordon prorazí to podělaný oko. Dobrá, kamera se schovala. Nevidíte, že to mi zničil. Co to hoří? Aha, menheky nemůžou udělat nic, když tam mají sklo. No, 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 OK, ale teď už můžu něco udělat, OK, OK, OK. Tady si prostřelím. Mně se krásně líbí, jak strašně rotujou, když do nich střelím. A já tam hodím granát. Ať je to zničí úplně všechny. Ono je to nezničí, jo? Dobrá, já slyším takový ten strašný zvuk toho lítání těch menheků a mě to strašně deprimuje, protože já ty menheky nesnáším. Dobrá, ještě více nesnáším takový ty zmetky, kteří ty naspírovaný zombíky, ty jsou ještě horší. Ono to jako postupně vystřeluje, jo? Já jsem to nikdy nepochopil, tady tuhle tu část, kde to vystřeluje ty menheky. Dobrá, to jsou další. Jo, jo, oni od někud přilítají, ale nevím absolutně odkud. Aha, v téhle se jedné kapsli je asi uschovaný menhek, OK. Ale odkud vyletěl? No dobrá, to nebudeme pádat, ale necháme si tady, jo, tu je cucátko, já jsem si říkal, že si někde vzpomínám, že to někde cucátko je, a ono tu je, jakže já jsem zvyklý používat jakožto use, tlačítko use, mít na F-ku a ono to mám na E-čku, že se. Ale zmetku, žádný takový. Ne, eliminovalo ho to? Samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že ne. Já se pokusím nějak odsnipřít. Dobrá, tak to nepůjde. Takže říká, že ne, jo. Říká, že ne, jo. Dobrá, zavřeli se záma dveře. Auto zavírací dveře, ty miluju. Ach jo. Doplníme si do plna, samozřejmě. Granáty a proběhneme to. A toto budeme tlačit před zemou. Protože použijeme to jako štít. Co chtěl říct, živej štít, ale ono to vážně živej štít není. A už jsem ho skoro sejmul. To dělo vidíte, že je hodně silný, protože zebral mi na pár. Chviličku jsem byl vykoukaný a už mám 75 životů, tyjo. Dobrá. Dobrá tedy. Když to chceš po zlým, tak to bude po zlým. Když to nejde po dobrým. Už jsem skoro u tebe. Jsem chtěl dneska na to, že portál, ale na portál jsem nějak neměl náladu. Vážně portál se mi takový špatně komentuje. Ale to neznamená, jako, že ho nebudu natáčet, jo. To rozhodně ne, protože portál je super hra, ale, je, miluji tuhle zbraň. No dobrá, prostě a jednoduše portál se mi špatně komentuje a myslím, že Half-Life by byl momentálně hodně lepší. Já jsem myslel, že třeba si mě nebude všimat, když tu jen budu a prvních pár sekund nic nedělal, tak dobrá. Jo, on je tu další, dobrá, jsme nějak hodně. Všiml jsem si, že mě moc nešlo minule slyšet, takže to zase si všiml až pozdě. Hudbu můžeme nechat tak, ale spíš hru slumíme. Jo, to jde. To jde, to by mohlo jít. Tak. Už nikdo nepřijde, že ne? Dobrá, všichni jsou mrtví. Všichni jsou mrtví, Dave. Dobrá. Docucáme se a... Půjdeme dále. Ale nevím kud jo, vím kud má, ale respektive jsem se díval, jestli tu ještě něco není. No, uprostřed nějaký kombatický základ, je asi žádná lambda nebude, co to si řekněme si to na rovinu. Nerozbít tohle za okýnko? To mi chybilo na BioShocku. Než ty tam rozbije ty podělaný okna. Jo, přesně tam se začalo množit kombajní, tehdy když otočím toho zopáčku, ale ona nejde otočit. Jo, tady jsem strašně dlouho uvažoval, co se tu má vlastně doháje udělat. A vidíte?
strašně jednoduchý. Vyrazím si ty dveře sám, proč ne? A jasný, já začnu poplach, to je, ano. Přesně tak, začnu poplach, to je super slovo, začnu poplach. Respektive slovní spojení, to není slovo, to je slovní spojení. Jsou to dvě slova. Vidíte, ale jednou tu jsou strašně, je tu. Ne. Dobrá. Samozřejmě, že dám přednost těm, kteří po mně, kteří mě oslepují, než těm, kteří po mně střílí, že jo, to je vždycky. Jasný na 100%. Musím se to ještě hýbe, jo. Můžu to třeba odstřelit, no, nemůžu, protože to má nějaký sypu z range. O, já to chci střelit. Jo, si lodě, jo, já je zničím, je mi to jasný. A nebo taky ne, dobrá. OK. Oni ty jednotky vypustili asi hodně všude. Hodně všude, dobrá. Na tom vozíčku jsem první díle jezdil. Jo, ono na něm jezdí, ale hodně pomalu, dobrá. Projel bych se na něm jakože všude, jo, ale řekněme si to na rovinu, nebylo by to asi moc hodný momentálně. To se pořád kýve, pořád se to kýve. A bych řekl, že už by se to možná až nekývalo, ne, jestli se to máčí v té vodě, ne, nemáčí, dobrá. Tak to se jako chápu, že se to ještě kýve, dobrá, nebudeme tady přece se bavit o tom, jestli se to ještě kývat má, protože na to by se potřebovali asi nějaké výpočty, že jo. Jo, já jsem ho chtěl už vylutovat, tady lutování vlastně není. Je, tolik si budu muset zvykat. Tam hodím granát, hoši. Hoši. Jo, ty jsi tam za tím autem. Já jsem tam něco zapálil. Takže pro mě jediné plus, jo. Takže počkej, ty jsi tam ty zmetku. Dobrá. Haha. No, toho udělal jenom toho jednoho. Ne. Dobrá, on mě může trefit. O, počkat. Skrz to auto, jo. Tak to je fakt pro. Dobrá, já ale fakt umřu, jo. Asi to uložím a prostě tam naběhnu. Tak. Tak hodila brokovnice. Ne. Já to prostě proběhnu, nebo taky ne. Dobrá. Takže že to nebyl nejlepší nápad řešení tohohle konfliktu mezi kombajnama. Ne, mezi kombajnama, ale s kombajnama, jo. Protože ty problémy řeším s kombajnama. Ne mezi kombajnama. Tak. Ne. Oh, sundal jsem ho. A můžu si to uložit. Hardě si můžu říct. Ukládám si to. Naštěstí tu byly ještě nějaké cucátka. Doufám, že to zbylo dost v tom cucátku. No, aspoň něco už mi nesvítí ty životy tak červeně. A zebral jsem předtím ještě nějakou malou lékárničku, takže aspoň nějaký plus samozřejmě. A. Možná, že by to mohly být ještě nějaké lékárničky, co? Tak, ne, dobrá. Nacucáme se naši granátku. A tady nějaká léka. O, já jsem tady minulý, chápu tohle. Miluju. Popcora z minulosti. Protože jsem si tady nechal na horší časy lékárničku. Ach. To já jsem chytil. Jo, to je topení. Ale bože, já chci to topení sebou. Ale bohužel nemám gravity gun. Ne. Typu, že tady bude. Ne, dobrá tady. Já tady můžu jít, jo, ale tady tenhle mostek jsem vlastně probořil, jak jsem sem projel, dobrá. Jak jsem tady projel. Ale to je smůla, no. To je smůla. Ach. To nevadí, ale nebo už to tak bylo. Pak nevím, ale utichlo jakési hůčení něčeho. Ale už nevidím, že by si tu houpali takové ty blbosti, taková ta blbost, která vyrazila dveře. Podívejte se, kolik máme životů. Ale no tak, ty zapomeň na to, chlape. Ale ne, mě se to odráží od mého. Super. Ale ne, vidíte, tam nic není. Seš dole. Seš mrtvej, seš jasně mrtvej. Ale taky zdrhneš ty metku, já ti dostanu. Jím asi nedochází, že ta jejich zbraň je docela nepřesná na takovou vzdálenost. Ale prostě jsou to kombajní, no tak co chcete, že jo. Od kombajnů. Dobrá, tudma nepůjdeme, a vole, já bych se přesto chtěl dostat nahoru. Ale no tak.
Ne. Dost. A dost. Dobrá. To se mně nelíbilo. Ty střely. Tu se půjdu podívat sám teda. Dobrá. Bez mého ultra vznášedla. Možná ještě nemám jakousi tu přidělanou zbraň na mém super znášedlu, protože a jednoduše, protože prostě a jednoduše, tak jsem to chtěl říct, jsem se nedostal ještě na jednu stanici, kde mi ho přimontujou. Tady musím velice rychle, protože po nás střílí tenhle zmetek, který bohužel asi s náma nemá moc litování a nás ta raketa zasáhla. Oni umí něco jako mířit dopředu. To se mně nelíbí, ok, to jenom projedu, nebudu tady hledat lambru nebo něco takového, protože si myslím, že by to bylo bezúspěšný. Protože bychom asi jedině umírali, já se to mezi uložím, tady, jak jedu. No, ale dobrá, to trvalo nějak dlouho to ukládání. Oh, on je tady, jeď, dobrá, jeď, jo, a musím to dva, ne. dobrá. Ježišmarja, já se tomu musím nějak vyhnout, musím se tomu nějak vyhnout. To se samozřejmě, ne, oni to zapálili. Zase ty kombajnský zmetci. Oh, já mám dva životy, ale stále žiju. Stále. Nikdy mě nedostanete. Nikdy. Aspoň ne živého, no, mě nechcete dostat živého. Ale asi stačí jenom to, že budu mrtvý, ok, ale nikdy mě nedostanete vy. To se radši zabiju sám. No dobrá, tak to zase ne. Budu se pokusit o přežití, budu se pokoušet o přežití všemi možnými způsoby, jakým mi to jen půjde. Tak a tady se opět dostáváme do nějaké nové lokace, asi ne, nebo načítala se nám nové lokace. Máme pouze dva životy. Gordon Freeman to dokáže. Jo, tady je Lambda, to je jediné snad, co mě teď zachrání. A jestli tady nikdy na mě vyletí headcap. A bude to příčina mé smrti. To bude pěkně váj. No, tady jakási opět logická hádanka. No, logická v uvozovkách, že jo. Nemůžeme tak dát. A já mám naboj do rokovnice, které jsou mi momentálně úplně k ničemu, že jo. Jsem dostal asi takový jako předčasný dárek, že jo. Jako na Vánoce. A tady máš náboj do brokovnice, ale brokovnici ti nedáme. Ještě. Naštěstí ještě, že. Naštěstí ne. Já mám brokovnici rád, protože to byla jedna, mám to točení z mojich nepoužívanějších zbraní. V Half-Lifeu. Hned po Gravity Gun. No. Protože prostě Gravity Gun je nejlepší. A v kombinaci s topením. A ještě taková další oblíbená věc. Kterou jsem si tolik nevyužíval. Tolik jako, ano, tady zavřou tohle. Takže já musím to doma. Tolik jsem ji nevyužíval v klasickém Half-Lifeu jako v Half-Lifeu 2 Deadmatch. Tak byla taková ta rotační blbost, která se točila. A vy jste se před ní museli schovávat, nebo respektive neschovávat, ale museli jste před ní uhýbat. A my máme revolver, jo, taky jedna z nejpoužívanějších zbraní. Než jsem zjistil, že do ní je jen 12 nábojů, tak mi to nějakou dobu trvalo. Super, už nám pomaličko ale jistě začínají plnit naše, nebo ne, to jsou vlastně asi náboje, jo, to byly náboje do revolveru. Tak dobrá, tak nic, dobrá. Revolver je totiž fajn, to je fajn zbraň, to mám rád. Jo, tady začne, jo, tady byla ti vrtulník, takže asi to tu uložím a nějak to proběhnu. Jo, tady jsem docela dost často umíral. Jak odletěl. No. Ten vrtulník teďko máš nesejmu, takže o to se ani pokoušet nebudu. Tak, dobrá. Přebiju. Aby nám se dál. Ne. Dobrá. Evidentně se nám vrtulník snaží prostřelit náš železnej bunker, což se mu doufám, že nepovede. Respektive nesmí. Ok, on střílí vždycky po dávkách, takže teď si dostaneme semhle. A vezmeme si ten revolver. Oh, ne. Tak, jo, kdo ještě další? Ne, dobré, ty. Dobře. Ne, já jsem tam chtěl mít pášidlo, ale.
Tak, super. Tak. S tím jsme si nějak poradili. A to se teprve zpamatovává, jo, jak to bliká, tak se to teprve zpamatovává. Ježiš, já si to musím rychle uložit. Uložit F6. Tak, budeme po ně střílet touhle pistolkou, která je docela účinná na velkou vzdálenost. Stejně jako revolver celkem. Už jsem zjistil. Ale už do něho nemáme téměř náboje. Už vůbec, ok. 4 životy. Opět jsem přežil s absolutním minimem. Dobrá, dole jsou zásoby, takže já si po ně zajdu. První je rozstřelím, ať je můžu jenom zebrat. Ok. Mám naboje do revolveru. Což je fajn. Pořád slyším venku takovýho toho zmetka, který má vrtuli, velkou vrtuli a lítá, no. Ano, myslím tím vrtulník. Já jsem to dal na poprvé, wow. Tady má nějaký kombajňák životy u sebe, takže ty jsme mu hned sebrali. A do další lokace bych se to uložil, protože tady budu měl po mě střílet vrtulník, je mi to jasný. Ale! Hryzlo se to, dobrá. Jo, jasný, že tam je. Já počkám, až se vystřílí. Své možné, možný čas střelby. A nejlépe by bylo, ano, krásně mi pomohl. Jo, on je tam další, až se strašně lekl. Tak, to je horší než Outlast, ty brďo. Dobrá, jakože v uvozovkách, jo, jsem teď myslel, ale jakože vážně se kolikrát leknu, no. Tato část, ze začátku tak poprvé, jak jsem to hrál, mi strašně připomněla část Half-Lifeu jedničky, tehdy, když tam na vás střílí ty tanky a vy lezete těma dňounama. Nevím, jestli víte, co myslím. To byste museli hrát Half-Life jedničku. To už si myslím, že je taky hodně dobrá hra, ale on mi zebral ty štíty, mrcha jedna. Tak, žádný takový, tady se budeme krýt, ok. Protože já chci přežít hodně životama. Hodně životy, teda. Ne, uložíme si to. Ale, to je zmetek, to je. Já si myslel, že aspoň od něho budu mít klid, když já se budu v pohodě všechno zdrhat. Nebo nezdrhat, co jsem chtěl říct. Víte, co myslím, jo, teď ho můžeme klásně tam se postřílet. Ale bohužel, teďkom se ho ještě nezbavíme, protože teď ho prostě jednoduše nemůžeme ještě rozstřílet. To až v pozdější fázi hry, nebo se, taky si toho pořádně užiju. Ale mohl by spadnout, vážně by mohl. A zmačeme to a otevřeme tuhle stu. Chytal to, ok. To si rozstřelím. A můžeme jít dál. Ale já uvažuji, jestli už to nemám uložit. Jelikož prostě a jednoduše. No dobrá, možná, že bychom se mohli ještě někam dostat. Ale moc daleko už to nebude, asi k našemu znášedlu zpět. Já jenom tak pro zichr hodím granát. Evidentně nic, dobře. Pro mě je jediné dobrá zpráva. A uvažuji, jestli půjdeme tudma, jo, půjdeme tudma, vezmeme to s kratkou. A proplavím si, jo. Tak, už ukončím, protože máme 33 minut. No, skoro 34, dobrá. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát samozřejmě like. Pokud ne, máte smůlu. Komentář, odběr, všechno podpoří a i ten like, že jo, samozřejmě jsem. Ježiš, to je další vrtulník. No. Tak, teďko po nás bude vlastně ten vrtulník střílet a bude nás zahářet granáty. Takže to je krásně akční místo pro to, aby jsme to ukončili s těmahle minama. Já to uložím, takhle. Mám to uložený, jsem to mohl sice uložit tady. Ale to je všechno teda. Pokud se vám video líbilo, to už jsem teda říkal a u dalších videí. Ahoj.